první maraton na území Moravy a Čech se konal v roce 1908. Iniciátory byli doktor Gutjarkovský a kníže Rudolf Coloredo Mansfeld, kteří se znali z Mezinárodního olympijského výboru. Běh se konal z Prahy na zámek Dobříš, kde trať zhruba odpovídá maratonské vzdálenosti 42 kilometrů. Maraton se z Prahy na zámek běžel do první světové války třikrát, vždy s podporou knížete Coloredo Mansfeld. V těchto závodech nestartovala žádná žena. V roce 1908 zvítězil v maratonu Praha-Dobříš Arnošt Nejedlý v čase 3 hodiny, 22 minut a 50 sekund. K obnově závodu došlo v roce 2015, kdy cíl už nebyl na zámku, ale na Vlašce. Většinou se nám do cen města Dobříše schází nominace starších zasloužilých obyvatel města. Tak to bylo i v těch minulých ročnících a já jsem hrozně rád, že letos se objevila nominace sportovce a ještě mladé dámy, právě tady Ivony, protože i jsme se o tom bavili při tom výběru v té komisi, která probírá ty kandidáty, že by to nemělo být ocenění za celoživotní přínos městu, ale právě za to, že někomu se něco povedlo jednorázově třeba na tom začátku toho života a aby jsme ocenili i ty mladí, aby měli chuť se pochlubit tím, že jsou z Dobříše. Já jsem hrozně šťastný, že tu máme jednak sportovce a jednak mladou dámu. Když se rozeběhla, tak tam, kam chtěla ona, ne tam, kam jsme potřebovali my. Byli jsme zvyklí jako aktivně trávit čas s našimi víkendy, když byly volný, dovolený, takže spíš takový nenásilný vedení. Nenásilný vedení. Aktivitě. Takže vás rodiče jako nenutili sportovat. No, teď to vidím nenásilně, v tu dobu jsem to viděla násilně. Ale teď z pohledu rodiče to vidím, že to bylo celkem jako v pohodě, že to nebylo žádný jako typování. Naše rodina je v podstatě sportem prosáklá. Já jsem od mládí závodně lyžoval, pak jsem jezdil na kole, manželka taky závodně lyžovala. Ale nikdy jsme děti nevedli jako cíleně k závodnímu sportu, ale spíš jako ten sport brát tak jako takový to okořenění života a tu radost z pohybu. Takže tak to vlastně všechno vzniklo asi. Já musím říct, že asi nejvíce považuji 2022 půlmaraton na Gardě, protože to byl vlastně takový jako první celkem úspěšný, že tam jsem skončila třeba druhá v kategorii a že to bylo vlastně takový první velký závod, který se celkem fakt povedl a říkala jsem si, že to asi úplně nebude tak špatný a že vlastně získala jsem takový jako víc sebevědomí v tom běhání a jinak takového umístění to si asi nejvíc považuju 2023, že jsem vyhrála půlmaraton na Tenerife, Santa Cruz, protože to Tenerife mám strašně ráda a ten maraton tam běžet byl takový jako sen. Moje ségra je hodnej a přátelský člověk, ale spousta lidí by do ní neřeklo, že je taky hodně cílevědomá a i paličatá nebo tvrdohlava. A když jsme byli děti, tak bych do ní určitě tenkrát neřekl, že bude z ní takhle úspěšná a dobrá běžkyně, protože si pamatuju, že s tátou jsme vyráželi na různý výlety na kolech teda a já jsem poměrně nadšeně šlapal do pedálu, zatímco moje ségra vždycky vzdorovala a křičela na tátu, ty taťáku, proč nás takhle trápíš a nechtělo si jít. Malý Fanda byl z každého sportu nadšený a Ivonka no, později taky. Ivono, jak se odměňujete po tak náročných závodech? Já musím říct, že na tu odměnu myslím už, když vlastně docházejí síly ke konci toho závodu a tak nějak si v hlavě říkám, co bych si tak nejradši dala. A to si pak dáte? To si pak dám. Naše dovolená vypadá tak, že vlastně ráno vyrážím co nejdřív, abych neotravovala zbytek svým běháním a pak už se vystřídáme s manželem, který jede na kolo a pak jsme společně. Takže Ivonka rovná se skvělá ženská, hrozně skromný člověk. Pro mě nejlepší běžkyně na Dobříši, co asi znám a člověk, který mě hodně naučil.
Ivonka je skvělá máma, nikdy nevím, co mám od ní čekat, je odvážná a vždycky mě něčím překvapí. Když mi chce udělat fakt radost, tak si vezme kolo a jede se mnou. Když jsem viděl poprvé Ivonu, tak jsem věděl, že tahle holka bude moje a ona to věděla taky. Mimo běhání mi dělá radost rodina. Když máme nějaký společný čas, který je fajn, který je strávený pro všechny příjemně, máme se dobře. Kafe, dobrý? Dobrý kafe. Dobrý jídlo, dobrý pití. Na Ivoně obdivuju její přístup k běhání a sportu celkově. A trošičku mě štve to její běhání. Všechno nejlepší. Máme tě rádi.